Česká televize uvádí německý dokumentární cyklus Rusko z výšky. Sir Winston Churchill přirovnal kdysi Rusko k hádance. Je zahalené do tajemství vnitru záhady. Evropské srdce. To není u státu, jehož území sahá od Kaliningradské oblasti na západě až po Kurilské ostrovy na východě a rozprostírá se přes 11 časových zón nic divného. Vždyť cesta vlakem z Moskvy do Vladivostoku trvá téměř týden. Je těžké představit si rozlehlost Ruska. Ale z ptačí perspektivy se už dá obsáhnout lépe vše. Od mohutné horské hradby na Kavkaze, po zamrzlé sibiřské jezero Bajkal, od krátkosrstých tuleňů až po obrovské velryby v Tichém oceánu. Po subtropické soči u Černého moře. Od cibulových kupolí chrámů Zlatého kruhu po ruskou hranici s Ázií na Urale. Od antilop v kalmických stepích po ledoborce v polárních mořích. Od vulkánů a medvědů na divoké Kamčatce, po Petrohrad, Benátky severu. Pomocí počítačové animace si můžeme velmi snadno ukázat, jak nerovnoměrně je rozprostřeno osídlení Ruska. Světlé tečky ukazují, kde žijí lidé. Sibiř a dálný východ Ruska se zdají být téměř prázdné. Ovšem reprezentují celé 3/4 území státu, přitom tam žije jen asi 1/4 obyvatel. Velká většina lidí totiž obývá evropskou část Ruska. Světla velkoměst, jako jsou Moskva nebo Petrohrad, doslova září do vesmíru. Je 6:30 ráno a minus 20 stupňů. Paláce nad zamrzlou Něvou sice svítí, ale Petrohrad ještě spí. Až na tyhle mladé lidi. Tady se každý den scházejí členové místního klubu mrožů. Tito mladí otužilci si libují v plavání mezi kramy řeky Něvy. Není nic lepšího než ledová koupel pod zdmi Petropavlovské pevnosti. Někteří zdejší obyvatelé si dokonce stěžují, že zimy už nejsou to, co bývaly. Procházky po zamrzlých kanálech tu vždy byly velice oblíbené. Tohle by v Benátkách nešlo, i když právě Petrohradu se často přezdívá Benátky severu.
Po celou zimu udržují ledoborce na řece Něvě úzký pruh splavné vody. Tenhle muž s motorovou pilou je takový malý soukromý ledoborec. Na dohled od Petropavlovské pevnosti vyřezává v ledu Něvy plavecký bazén. Opalovat se v minus 20 každý nezvládne. Ale splavání v ledové vodě se stal národní sport. Dnes tu dokonce probíhají plavecké závody. Teplota vody se pohybuje kolem 4 stupňů. Pár temp si sem přijel udělat dokonce i několik hostů ze zahraničí. V mezinárodním spolku otužilců nejde nikomu o medaile. Jde o to překonat strach z chladu. I když ti nejrychlejší nakonec nějaké to ocenění dostanou. Několik kilometrů po proudu Něvy panuje čilý pracovní ruch. V baltské loděnici se vyrábějí ledoborce. Mezi těmito modro-červenými obry můžeme zahlédnout první plovoucí atomovou elektrárnu. Měla by se stát základním pilířem energetického systému Čukotského autonomního okruhu. Stavitelé lodí v Petrohradě se zaměřili na ty, které si poradí s ledem. Rusko se pyšní téměř 40 tisíci kilometry pobřeží. Ovšem polární moře kryje obvykle 6 měsíců v roce metr silná vrstva ledu. Právě proto tu stavějí ledoborce. V zimním období zcela zamrzá dokonce i delta řeky Volhy u Kaspického moře ležícího téměř 2,5 tisíce kilometrů odtud na jih. Zatím ale stále hřeje podzimní slunce a do volžské delty se začínají vracet labutě zpěvné. Přilétají zpět z hnízdišť na okrajích Arktidy. Stejně jako ostatní i tento pár uletěl tisíce kilometrů, aby se dostal k Volze, svému zimnímu ráji. Rozloha delty ruské národní řeky má v místech, kde se vlévá do Kaspického moře, 27 200 km čtverečních. Labutí pár, který právě dorazil, rozhodně nebude mít nouzi o společnost. Každý rok těmito místy táhne na 10 milionů opeřenců. Jak bývá u labutí zvykem, zůstane spolu tento pár po zbytek života. Na severu Sibiře se jim letos vylíhla 3 mláďata, která sem na jih přiletěla s nimi. V příštím dílu cyklu Rusko z výšky se podíváme, jak se jim tu daří. Vrcholky Kavkazu, ležící mezi Černým a Kaspickým mořem několik stovek kilometrů na jihozápad, jsou už pokryté sněhem.
Za předhůřím Kavkazu, pokrytým zelenou trávou, se majestátně tyčí proslulá hora Elbrus. Celé pohoří se skládá z několika horských hřebenů a dostat se až k Elbrusu není snadné. Rozdvojený vrchol tohoto vyhaslého vulkánu zhlíží z výšky 5642 metrů nad mořem. Je to jakési legendární poutní místo horolezců. Každý rok vyrazí k vrcholu Elbrusu v malých skupinách více než 15 000 lidí. Samotný výstup není až tak dramatický, ale jeho délka, nadmořská výška a řídký vzduch mnohé nepřipravené vyzivatele zaskočí. Vyčerpávající cesta si každoročně na Elbrusu vyžádá život 15 až 30 lidí. Cesty vzhůru vedou často v blízkosti nebezpečných trhlin místních ledovců. Zdolání vrcholu Elbrusu je riskantní podnik i s průvodcem. Některé expedice to zvládnou, jiné tento svět věčného ledu donutí, aby se vzdali. V době, kdy na Nevském prospektu vrcholí ruch vánočních nákupů a kolem kazaňské katedrály víří v tanci sněhové vločky, to vypadá, jako by snad zima dorazila na svatopetrské náměstí v Římě. Právě v takové chvíli je podle místních obyvatel tohle místo nejkrásnější. K vybudování Petrohradu dal přibližně před 300 lety příkaz car Petr Veliký. Pověřil nejproslulejší evropské architekty té doby, aby naplánovali Petropavlovskou pevnost. Podle zadání mělo všechno vypadat evropsky. Proto zde mohl být typicky rusky vypadající chrám Kristova vzkříšení zbudován až o 200 let později, kdy už Evropa nebyla v Rusku tolik v kurzu. Všechny pohádkové petrohradské stavby však nevznikly za života Petra Velikého. Například nádherný Bolše-Ochtinský most přes řeku Nevu byl postaven až na počátku 20. století. Močály kolem Nevy nebyly do roku 1703 tak pusté, jak by nám chtěli namluvit staré legendy. Petr Veliký nejdříve vykázal Švédy z jejich opevnění Njenskans, až poté nechal vybudovat Petropavlovskou pevnost. Vize zcela nově zbudovaného města se objevila o pouhé 3 roky později a souvisela s Vasiljevským ostrovem. Tehdejší plány ukazují, jak přesně bylo vše rozvrženo. V roce 1714 už ve městě stálo asi 50 000 kamenných domů. Ale město, tak jak je známe dnes, nechala vystavět až carevna Anna po Petrově smrti. Přemístila centrum z petrohradského břehu Nevy k budově admirality. Ve 20. století začalo město růst díky bytové výstavbě na okrajích. S dnešními 5 300 000 obyvateli je Petrohrad třetím nejlidnatějším městem Evropy, hned po Moskvě a Londýně. Po 4hodinové cestě na jih vypadá Moskva skoro jako nějaká videohra. Věž televize Ostankino je nejvyšší stavbou v Evropě. Hotel Ukrajina u řeky Moskvy je stálou připomínkou pozdní stalinistické éry.
Velké divadlo a Rudé náměstí krášlí tisíce světel nejen o Vánocích. Nazdobený luxusní obchodní dům GUM sponzoruje veliké kluziště hned vedle zdí Kremlu. Co by dal Disneyland za takové kulisy? Jen o pár set metrů dál stojí velký kremelský palác. Rudé náměstí je jakousi výkladní skříní Ruska. Ovšem povolení natáčet ze vzduchu tu udělují opravdu jen výjimečně. Tady asi neodhalíme žádná tajemství. Snad kromě obdivuhodné symetrie 9 cibulových věží chrámu Vasila Blaženého. V místech, kde se dnes rozkládá Moskva, žili Slované už od 2. tisíciletí před naším letopočtem. Podle Ipatěvské kroniky je první písemná zmínka o Moskvě datována rokem 1147. První hradební zeď byla vystavěna v roce 1156. Ideální strategické místo se nabízelo na Borovickém vrchu v úzkém zákrutu řeky. Od 15. století už se kremelské zdi stavěly tak, jak je známe dnes. Měli 20 ochranných věží a jejich celková délka byla 2500 metrů. Slovem Kreml se, a to nejen v Moskvě, označuje pevnost, která ochraňuje posvátné a administrativní budovy a paláce vládců. V roce 1812 byla Moskva při vpádu Napoleona skoro celá vypálena. Ale obnova začala hned následujícího roku. Obchodní cesty, které se u Kremlu zbíhaly, tvoří téměř dokonalou hvězdici. Moskva se rozrůstala v prstencích. Dnes existují 4. Nevelké město Rostov, poblíž jezera Něro, si stále udržuje auru elegantního blahobytu. Název Zlatý kruh se používá k označení uskupení historických měst na sever a východ od Moskvy. Tato centra obchodu a řemesel, rozložená kolem břehů řeky Volhy, vytvořila spolu s vládnoucí Moskvou kolébku celého Ruska. Od 16. století právě Zlatý kruh finančně podporoval expanzi země směrem do nitra Sibiře. Prvním bohatstvím vyzískaným z této nepoznané vnitrozemské oblasti byly kůže a kožešiny. Termín Zlatý kruh vznikl za sovětských dob v 60. letech 20. století a označoval Rostov a řetěz historických měst okolo Moskvy. V létě stojí turisté v této zahradě obklopené chrámy s cibulovými báněmi dlouhé fronty. Malebná města jako Sergijev, Posad, Suzdal nebo Rostov se mohou zdát až příliš úpravná, ale pravda je, že pouze uchovávají styl starých časů a každý kostel jako by tu obklopoval jeho vlastní Kreml. Ve středověku se tahle města ukrývala v hlubokých lesích. Mongolové, kteří ruská města pravidelně drancovali, se až sem nedostali. A když později nastoupila éra industrializace, unikla mnohá z těchto malých měst pozornosti podruhé. Volha. Na této řece vypadají dokonce i velké lodi jako trpaslíci. Lidé tu říkají, že Volha to jsou obrovské spousty vody, ale nebe je v ní ještě mnohem víc. Tato největší evropská řeka měří 3,5 tisíce kilometrů. Pro lodě, které se proplétají kanály a umělými jezery z Černého moře do vod moře Kaspického, jde o dnes nejdůležitější ruskou vodní cestu.
Právě z prosperity, kterou sebou řeka přinášela, se pravděpodobně zrodila všeobecně známá láska Rusů k volze. Zdi Kremlu dnes průmyslového města Nižný Novgorod svědčí o jeho rozkvětu. Bohatství vzešlé z řeky Volhy ovšem také vzbuzovalo závist. Proto byly i kláštery na jejich březích důkladně opevněné. Například Makarjevský klášter vypálili v roce 1439 Tataři. V roce 1670 jej rozbořili Kozáci a v roce 1816 ho poničil oheň a v roce 1859 ho zaplavila jarní povodeň. Svjažský klášter byl původně pevnost, ale to se později změnilo. Dnes patří klášter a blízká katedrála mezi poklady UNESCO. Od dob, kdy na Volze vyrostly přehrady, leží klášter na ostrově a vede k němu dlouhá hráz. V okolí města Nižný Novgorod protéká Volha mezi dačami a vilami rozesetými na jejich březích. Jsou stělesněním ruské představy o venkovské idyle. Čím dále řeka plyne na jih, tím víc se kolem ní mísí ruská tradice s Orientem. Kazaň je vidět už zdaleka. Díky mešitě Kulšerif je hned jasné nejen to, že Kazaň leží na Volze, ale i to, že je i střediskem muslimů žijících v Rusku. Náhrada legendární hlavní mešity kazaňského chanátu byla dostavěna až v roce 2005 a její jméno v sobě nese poselství o lásce Tatarů k nezávislosti. Muž jménem Kulšerif působil v Kazani jako imám v roce 1552, kdy se město bránilo vojskům Ivana Hrozného. Nakonec ale podlehlo. Pohádkově krásná Kazaň se tak stala prvním neruským městem pod nadvládou carského impéria. Kostel svatého Petra a Pavla byl dokončen v roce 1726 poté, co město navštívil Petr Veliký. Leninova socha obklopená duchem Asie. Typicky evropské nádraží a nový stadion. O 1000 kilometrů dál po proudu leží město, které několikrát změnilo své jméno. Volgograd. Toto je tvář matky vlasti. Stavební dělníci se nahoru dostali vnitřkem této obrovské figury. Je z betonu a ten potřebuje stálou údržbu. Socha, kterou Rusové nazývají Matka vlast volá, se tyčí proti nebi nad Volgogradem. Většina lidí ovšem toto milionové město zná pod jeho dřívějším jménem Stalingrad. Ten byl téměř celý zničen v roce 1942. Malá část ruin byla ponechána jako pomník. Jiné staré budovy ve Volgogradu nenajdete. Právě tady, daleko na jihu Ruska, padlo podle ruských historiků asi 115 000 vojáků Wehrmachtu. Ztráty na sovětské straně činily asi 400 000 mrtvých a 730 000 raněných.
Volgogradskou sochu matky vlasti nikdy žádné válečné běsnění nezasáhlo. Ovšem přesto je třeba pravidelně ji opravovat. Kdo by se divil, vždyť je to 8000 tun vážící kolos. Základ tvoří kostra z ocelového drátu nastříkaná betonovou směsí. Říká se, že postavu prý autor vytvořil podle známé ruské diskařky, ale obličej patří jeho vlastní ženě. Matka vlast zhlíží na řeku Volhu, kterou Rusové považují za matku všech řek. Dále na jih od Volgogradu se levý i pravý břeh mohutné řeky postupně mění v suché, travou porostlé pláně. Jen pár kilometrů od delty plné vody začíná Kalmická step. Tady prší jen zcela výjimečně. Právě zde ale narazíme na velice zvláštní zvířata. Sajgy tatarské. Patří do příbuzenstva antilop a původně jich tu žili 4 poddruhy. Ovšem podobně jako některé antilopy v Africe, patří i sajgy mezi kriticky ohrožené druhy. Ve stepích Číny a Mongolska se už prakticky nevyskytují. Tady sajgy přežívají díky vodním jámám, které budují lidé. Naštěstí jsou to stepní zvířata a tak dokážou vydržet bez vody celé dny. Jejich zvláštně tvarovaný čenich se vyvinul přesně pro místní podmínky. Malý chobot předehřívá v zimě ledový vzduch. V létě naopak pomáhá, že je uvnitř vlhký a chrání tak své majitele před prachem. Kalmická step ale není jen suchá, je také slaná. Po vyschlých jezerech na ní zbyly téměř psychedelické obrazce. Zdejší půdu prosolilo před dávnými časy Kaspické moře, které Kalmickou step pravidelně zaplavovalo. Sůl zbarvily mořské minerály v podobě bromidů nebo chloridů. Na povrchu se jí ukládalo stále víc a koncentrovala se také ve zbývajících vodních plochách, jako je rozlehlé jezero Manič Gudilo, ráj vodního ptactva. Jeho stále slanější vody ale přestávají být vhodné pro sladkovodní ryby. Pelikánům proto docházejí zdroje potravy. Na velkém ostrově v jezeře žijí zdivočelí domácí koně. Správce parku sem přijíždí pouze tehdy, když je mimořádně horké léto a je potřeba přivést vodu. Po zbytek času si koně žijí zcela po svém.
pohledu ekologů je ale Manič Gudilo především bezpečný ráj pro ptáky, kteří táhnou z Arktidy do Íránu a Afriky. Ať jde o husy, pelikány nebo kormorány. Na druhé straně evropské části Ruska na západě leží Kaliningrad. Až do roku 1946 se jmenoval Königsberg a byl součástí Německa. Nikde nejsou žádné cesty, je to jen písek a nebe, člověk by si myslel, že je na Sahaře. Tak popsal nositel Nobelovy ceny Thomas Mann nejznámější atrakci Kaliningradu, Kurskou kosu. Vytvořil ji nikdy neutuchající západní vítr, který písek přenesl přes Baltské moře poté, co zde lidé před 500 lety vykáceli lesy. Stejný vítr by ovšem jednou písek zase odnesl a kosa by tak zmizela. Lidé se snaží tuto skutečnost co nejvíc omezit a tak tu zase lesy vysázeli. Kosa je dlouhá téměř 100 kilometrů a odděluje od Baltského moře Kurskou lagunu. Širší část pevniny na severu patří Litvě. Dnes už se smí Kaliningrad i laguna opět hlásit ke své německé historii. Intenzivnější rekonstrukční práce na katedrále, ze které zbyly jen ruiny, byly zahájeny po roce 1992. Chrám je spjat se jménem filozofa Immanuela Kanta. Nejslavnější syn tohoto města, představitel osvícení, je zde totiž pohřben. Hotel na druhé straně řeky stále nese původní německé jméno Kaiserhof a nabízí také německou specialitu Königsberger Klopse. Dvě řady domů a maják místní rybářské čtvrti byly vystavěny v roce 2012. V některých čtvrtích bylo ale možné využít mnohé z původních poválečných domů. Nebylo je nutné ani příliš opravovat. Ponechány byly také pozůstatky středověké pevnosti. Pravděpodobně hlavně proto, že jejich likvidace se za sovětské éry zdála být příliš nákladná. Tím hlavním, co může Kaliningrad nabídnout, je Baltský přístav, který nezamrzá. Místní klima napovídá, že město leží o polovinu blíž Berlínu než Moskvě. Řeku Fontanka v Petrohradu křižují lodě plné turistů. V tomto kdysi pečlivě naplánovaném městě bychom našli na stovku řek a kanálů. Jeho výstavba v močálech řeky Nevy začala roku 1703 a zaměstnala bezpočet nevolníků. Už tehdy šlo o strategický přístup k Baltskému moři a obchodním cestám. A také o novou orientaci Ruska směrem na západ, na Evropu. Petr Veliký je, stejně jako Kateřina Veliká, pohřben v místním chrámu v Petropavlovské pevnosti. Dnes víme, že tato pevnost byla pro cara důležitější než celé nově vystavěné město. V ermitáži, založené carevnou Kateřinou Velikou, se nacházejí umělecké sbírky. Právě odtud je na nádherné město na Nevě nejkrásnější výhled. Právě o mnoho let později vládnoucí carevna Kateřina a její láska k umění přinesly městu řadu věcí, které byly dlouho přičítány caru Petrovi.
Žádné jiné místo v Petrohradě neláká turisty víc než Kateřininy sbírky v muzeích obklopujících Alexandrův sloup. Při rozmisťování těchto soch se nikdo nepozastavil nad tím, že jim je do tváří vidět pouze z vyšších pater paláce. Je to podobné jako u katedrály v Kazani při pohledu na cibulové věže chrámu Kristova vzkříšení nebo dům knihy s globem na střeše. Naplno si je vychutnáte pouze při pohledu z výšky. Lidé na ulici mohli k těmto uměleckým skvostům jen vzhlížet. Tohle město, také předem pečlivě naplánované, vzniklo o 300 let později a o 700 kilometrů jižněji. Moderní Moskva. 6 z těchto mrakodrapů v ohybu stejnojmenné řeky narostlo do více než 300 metrů. Takových budov má dokonce i samotný New York 15. V dalším zákrutu řeky jasně září hotel Ukrajina. Je to jedna ze starších vysokých staveb, které přes 50 let tvořily typické panorama Moskvy v dobách, kdy budoucnost symbolizovali srp a kladivo. Majestátní Lomonosovova univerzita reprezentuje všechny stavební prvky socialistického klasicismu. V letech 1947 až 1957 bylo v Moskvě postaveno 7 více podlažních budov ve stejném stylu. Návrh podal v roce 1947 tehdejší generální tajemník komunistické strany Sovětského svazu Josif Vysarionovič Stalin. K těmto 7 sestrám přibyla nedávno další, moderní. Srp a kladivo na ministerstvu zahraničí zřejmě zachránilo hlavně to, že jde o památnou budovu. Podobně je to s nadčasově krásnou hvězdou na střeše univerzity. Když se vám povede vystihnout správný úhel, dostanete věže starého Kremlu, 7 Stalinových sester i novou obchodní čtvrť do jediné fotografie. Moskvany dnes trápí jedna novodobá starost. Obrovské dopravní zácpy připomínající Los Angeles. A čtvrti z betonu, které se, stejně jako ve všech metropolích, i tady rozlézají dál a dál do předměstí. Rusové milují nostalgii svých cibulových chrámů, ale žít chtějí spíš ve výškách moderních budov. Ti nejbohatší dávají přednost odlehlým čtvrtím. O domku se zahradou sní lidé v Moskvě stejně, jako kdekoliv jinde na světě. O přibližně 100 kilometrů dál na jih leží město Kolomna. Patří k nejstarším městům v širším okolí Moskvy. A samozřejmě má svůj vlastní Kreml. Dnes je Kolomna obilnicí Ruska. Okolní půda je totiž až neuvěřitelně úrodná. Když nadejde doba letní sklizně, připomíná pohyb kombajnů na polích balet.
Jsme zpátky na jihu, kde se uprostřed oblasti Kavkazu nachází hranice Ruska. Na ledovce Elbrusu se každý rok vydávají tisíce horolezců. V malých skupinkách zdolávají v řídkém vzduchu jeho více než 5 000 metrů vysoké štíty, obklopené nekonečným nebem. Této skupině se podařilo pokořit vyšší ze dvou vrcholů, které Elbrus má. Kavkaz nabízí ale ještě spoustu dalších scenérií a také mnohá tajemství. Od záhadných věží Ingušska, přes tající ledovce, kozorožce kavkazské, nejvýše položenou vesnici Evropy až po nejstarší ruské město. To vše nabízí příští epizoda cyklu Rusko z výšky. V českém znění spolupracovali Adéla Kubačáková, Lukáš Hlavica, Karin Rigerová, Evžen Kůz, Vít Pavlusek, Ladislav Krýsl, Jan Šubrt, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Jitka Vacková. Česká televize 2020.